Za slunečného, ale studeného sobotního rána se u koupaliště v Ostrožské Nové Vsi sešli myslivci se svými čtyřnohými miláčky. Rozestavili se na poli a začal hon. Padlo při něm 29 kusů divokých bažantů, na které byl hon zaměřen, a psi ulovili také několik zajíců. Hon je pro myslivce odměna za náročnou celoroční starost o zvěř. Na hlavní část své práce se teď teprve chystají. Starost o zvěř je předmětem všech myslivců. To znamená, že se zapojí do toho všichni členové, všichni hosté, kteří jsou v mysliveckém sdružení. Přikrmování probíhá, jak jsem říkal, především v zimním období. To znamená, že přikrmuje se jak bažantí zvěř, tak zaječí a srnčí, která je v našem katastru nebo v naší honitbě. Provádí se závozem buď to nějakýma mechanizačníma prostředkama, jako jsou vozíky za auto, eventuálně traktory, nebo samozřejmě tam, kde se nedá dostat pěšky, potažmo na sáních na sněhu. O honitbu u Ostrožské Nové Vsi se stará myslivecké sdružení Jezera. Jeho 17 členů a 4 spolupracující hosté pečují o zvěř na 1500 hektarech, ze kterých ale 400 tvoří vodní plocha. Do konce sezony čeká myslivce ještě několik honů. Do konce sezóny zbývají ještě asi 2 nebo 3 hony, v závislosti na tom, jak se budou vyvíjet stavy zvěře. Větší hony v současné době té zvěře jako takové je poměrně málo, což je způsobeno především teda intenzifikací v zemědělství, vůbec životníma podmínkama, které se vytvářejí zvěří dopravou, a to do, co se týče odlovu, tak v plánu je ještě lov zajíce a lov bažanta, je potřeba ještě dolovit nějaké množství srnčí zvěře.